Primula. Já úplně vidím, jak vole utíkal, tak mu skáčou ty čtyři brady, vole. Slečna strašně pěkná, ale... Ten dokázal prošustrovat 250 milionů. Neskutečně, vole! Vykastroval jednoho protihráče. Co jako děláš? Tak dneska končí lockdown, tak se chystám na staďák. Tak to asi budeš jedinej. Tak aspoň mám jistotu, že budu nejlepší. Zdarec, vítáme vás u druhého dílu a pojďme hned na to. První téma, obrovský skandál naší české extralize. Já nevím, proč já jsem trošku euforicky nalazený, takže si myslím, že si to můžeme odspívat. Pardubice, Pardubice, nejvíc fetů v republice. Jan Mandát, nejnovější případ pardubických skandálů, 25-letý hokejista, měl pozitivní B vzorek. Dlouho se nevědělo, co si vzal, co si smrkl, co si píchl. Nakonec toho vyšel pozitivní vzorek na kokain. Není ale jediný. Už v roce 2008 Ladislav Lubina, takzvaně drink and drive and crash. And run, já dodám. And run. Že zbaběle utekl z nehody a to teda musel být polet pro bohy, protože já úplně vidím, jak vole utíkal, tak mu skáčou ty čtyři brady, vole. Sorry, ale to je zbabělost největšího kalibru. No a to dneska už nastral Lubina, to jsme ještě neskončili. V roce 2020 Robert Kousal, dlouho se spekulovalo o tom, že měl kokain, ale nakonec se z toho vyvinula tráva. No, já myslím, že to je na jeden máč docela dost. Tak je to určitě něco novýho. Já bych ocenil tady to inovátorství, že oni vlastně rozšířili realizační tým, že kromě trenérů, videokouče a tak dále, sebou vozí na zápasy dílera, takže je možný, že v playoff se ještě dočkáme něčeho tvrdšího a za tohle od nás kluci z Pardubic zostávají jehlu nahoru. Nebojte se, i dnes se mrkneme hokejovým princeznám pod dres a pánům se určitě rozzáří oči, protože dneska jsem vybral tři luxusní zásuvky. Tak jako první tu máme Marilyn Smith. Smith? Smith? Tak a jako první tu máme 25-letou kopretinku z Kanady, Marilyn Smith, která působila v juniorském týmu Mississauga Chiefs. Co na to říkáš? Slečna strašně pěkná, ale já bych trošku chtěl od těch holek, to jsou takové všechno fotky, mě by zajímalo, jak by vypadaly třeba po 20 startech, modrá, prostě ve věcech, totálně jim je nablití, to tam ty fotky nedá takovou. Ne, to je, já si myslím, že to je hnedka podle... A jo, tak... To... Kvalitní make-up. Já jen doufám, Kjubku, že ta železná skoba uprostřed nebyla vyrobena v Číně, aby nám nevypadli ti leopardíci. Kočka číslo dvě, Laura Rubina, 20-letá útočnice z Lotyšska, kde hájí tamní hokejový klub z Rigi. Konečně vidím u někoho trošku hokejovej nasranej výraz. Mně připomíná trošku Magiku Fončáry z Kačeřík příběhu a když se podívám detailně, tak celá ta její huba mě připomíná jeden velký kačeří příběh. To nejlepší nakonec máme tu Češku, Tereza Vanišová, 25-letá rodačka ze Strakonic a tohle patří k tomu nejlepšímu, co můžeme vidět v našem ženském hokeji. Taková zajímavost, ona se přes americké univerzitní soutěže dostala až do Women National Hockey League, což je obdoba NHL, takže to je naprostá topovka. Působí tam v týmu Boston Pride, po 7 zápasech má zatím 2 asistence, takže Teresko, my ti budeme držet palce a ti to tam co nejdřív padne. Rubrika Osolené legendy a my jsme si dneska připravili tu nejzářivější ze všech golmanských hvězd a to je Dominik Hašek. V minulém týdnu proběhly na internetu jeho zákroky, jeho nejslavnější momenty, ale to my všichni známe, to nás nezajímá. My se dneska podíváme na jeho temnou stránku, na jeho zkraty a na jeho přešlapy v osobním životě. Pojďme na to. Tak, tady opět se střel Petr Bondra. Ale tam to byl Honza Železný po obrně, házel vyrážečkou. No, tak Dominik to trošku neustál, že? No, jasně. Prás to tam. No mě by zajímalo, co by se teďka dělo, kdyby rozhodčí nepískl. Alebo já věřím tomu, přesně tak, on by byl dvojtej kotoul a chytl by to na mé do holé pěsti. Tak, tady se byl další Slovák. Jo, krásný přemet. Ty vole, dvojtej Gáborík. No, tady to vypadá, kdyby byl trošku vysazený na... slovenský hráče. Ale Dominik je v tom nevině. Nic, já nic neudělal, co to bylo v pohodě. A tady víš, hlava nahoru a už viděl, že je v prdeli. Nazdar. Pěkná stojka. Prásk. No? No já bych se ještě zvedl a dohrál bych tu situaci. Stop, samozřejmě. Tak, co máme tady? Klasický souboj, Colorado Detroit. Patrick Roy ještě.
A už se melou. Tam byla tradice, že se vždycky v tom zápase měli porovat golmani, jinak to přinášelo smůlu. No a Dominik už jede, nachystanej. Ajajaj. Takzvaně na puti nazilel, no. Nechtěl porušit tu tradici, ale věděl, že se svými 28 kg asi moc velkou bitkarskou parádu neudělá. Ale bral to s humorem. Tady máme dál. Dominik za bránu pojede. Klasický výlet. Jo. Jo. No. No. Dominik nevypadá dobře. A, ale? Jako rybička najednou. Ale tady jde na procházce, dívej. V klidu. Borci se tam porovali. Co je Joši? Tak to byl Dominik trošku jinak, než ho známe během aktivní kariéry. No a teďka přejdeme na to temno. Začíná to tím, nevím, jestli to mám vůbec zmiňovat, volné pokračování filmu Poslední samuraj, když na inlineu usekl borcovi málem hlavu a poslal ho na roční neschopenku. No a pak jsme tu měli oděvní podnikatelský záměr a značka Dominátor. Měl jsi někdy zkušenost s Dominátorem? Já měl od něho pár hader, no. Hader. Já měl jednu, já nevím, jestli tady můžu zmínit, byl jsem na zimáku, na veřejných záchodcích. Taková ta klasika, sedíš, že už je to u konce, to hnědý představení a papír nikde, že? No tak co uděláš? Tak jsem se nahlas zeptal, jestli nemá někdo papír, jestli nemůže někdo pomoct. No a najednou mě k noze přistálo tričko, že? Já se podívám, co to má znamenat a vidím tam etiketu Dominátor. Počkej, ty jsi se jako vytřel prdel Dominátorem, jo? Chtěl jsem, ale pak mě netka napadlo, že tak nekvalitní, že bych měl to životní hemeroidy, že? No, a čím jsi to teda utřel? No ničím, no. Mám to tam zasklý doteď. Dominátora jsme spláchli a máme tu Smarty. Tak to je neskutečná marketingová bomba, co on předvádí za hashtagy a tak dále. Myslím si, že se proslavil po celé republice. Můžeme se podívat tady na fotografii jeho z Instagramu. No tak já myslím, že Dominik by se mohl klidně přihlásit do Masterchefa. Každopádně mě strašně zaujala ta svíčková se Smartym. To jak si dáš, tak máš další historku z hajzlu. Tak mě u Smartyho hlavně zaujaly ty příchutě. Rybářský, myslivecký, já jsem dokonce četl někde, že chystá porodnického. Že já úplně vidím to promo, jak máš Smartyho, placentu a pupeční šňůrečku. Jo, že to bude vrchol všeho asi. Takže Dominiku, Golmans byl výborný, ale v tom osobním životě jsou tam trošku moušky. No, nebo spíš velké masařky. Ale za Nagano děkujem! Pondělní zápas NHL mezi Ottawou a Vancouverem měl nevídaného hrdinu. Nebyl to JT Miller, který rozhodl v prodloužení, ale člen smetákového týmu Devon Witter. Devon se postaral o pořádný rozruch během komerční pauzy ve svém labutím jezeru s lopatou. Pojďme se na to podívat. Tak a už jede. Takhle, mě to zatím připomíná rozcvičku Pardubic. No, každopádně, kdyby takhle makali z lopatou na D1, tak už dávno jezdíme v klidu. Já jen dodám, že on v tom týmu těch smetáků z Vancouveru působí už od roku 2016. Samozřejmě, že tohle ho okamžitě proslavilo, obrovský boom, já mám dojem snad nějakých milion zhlédnutí během prvního večera. A on, když na příští zápas potom přišel do kabiny, tak ty spolupracovnice, protože to dělá většinou dívky, ho žádali o to, aby jim podepsal kbelíky. Myslíš, ty prostě vydoufám. V naší extralize se hraje o prezidentský pohár a to mě přivedlo na myšlenku se podívat, jestli ve světě je nějaký prezident, který holduje hokej. Zamířil jsem na východ, kde jsem našel prezidenta Běloruska Lukašenka a hlavně božského Vladimíra. A ten si myslím, že by mohl docházet i na lekce k Ovečkinovi, protože jeho snajperské schopnosti jsou neuvěřitelné. Jiří, neváhej a pust tam ten koncert. Pouštím. Tak, Vláďa utočí. Neskutečně, vole! Do forendu je to tam, šajbu, Vláďa! Výraz Vládi. Jo, tak samozřejmě. Jak kdyby to nečekal, to vypadá. Do forendu. Křížovka na Lapago, nazdar. Gól už neměl šanci. A teďka to backendem, znova krásný. A tam byla pumpička, já jsem viděl pumpičku v ruce. Zase výraz, v pohodě borci. Každopádně podíváme se ještě na opakovaný záznam. Sleduj golmana, ten neměl jedinou šanci vůbec. Já vím, že v tom zápase 8 gólů, jo, já nevím, jak kdyby měl nějakou auru, prostě neuhlídatelný, jo, kolem něho nikdo, když má puk, nikdo se nepřiblíží, takovýho hráče já bych chtěl u sebe v týmu. Děkovačka nakonec. Vláďa, hlava už moc nahoře, aj! Nepříjemná rybička na červený koberec. Tak já doufám, že Vláďa to zvládl bez úhony, což se nedá říct o tom pokladači koberců, ten už je prej 2 roky na Sibiři. Gulagu tuhej někde.
klobouk dolů před božským Vláďou, protože aspoň na tenhle dej. Já si nebudu představit našeho Miloše, jak se pasíruje už v té kabínu těch bruslí, ten ovčáček, jak mu funí kolem té hlavy, jak mu to zavazuje. Jo, teď on jde na ten led, že tam už místo flašky nachystaná slivovička, plinky místo rybana, kdyby náhodou. Tak může se za cokoliv, jo. První střídání Milda jde na led, že prásk sebou, jo, loví ty korunovační klenoty někde ve středním pásmu. No já nevím, každopádně Mildo, my bychom tě bruslit naučit mohli. Přijď k nám na tréninky, ale jediná podmínka, že budeš střízlivej. Příjmení Primula. Známe v České republice teďka během posledního roku hodně. Objevilo se i české extralize při posledním zápase základní části za tým Sparta Praha. Patrik Primula, synovec momentálního poradce prezidenta České republiky. Já mu fandím. V O2 aréně se určitě objeví víc diváků teďka na playoff. Přece nebudeme sedět doma, ne, když jsme neměli tu dovolenou. Tak to je jediný pozitivní, že jakmile je někde Primula, tak je možný, že se konečně otevřou zimní stadiony a my budeme od zase vyběhnout. Že? Tady bude zajímavé sledovat jeho kariéru, protože pokud budou mít v rodině, nebo pokud mají v rodině zažitej kariérní postup, tak to bude velice zajímavý. Tak ono, starý ho vždycky odkaď vyhodili, že tak se tam komínem vrátil, takže je možný, když Paťas neuspěje ve Spartě, že o něm třeba uslyšíme ještě v playoff NHL a nastoupí třeba vedle Pastrňáka v Bostonu. Alexandr Ovečkin, známý ruský šutér, ale pojďme se na něho podívat trošku jinak, protože v jednom zápase vykastroval jednoho protihráče. Tak, souboj. Hrastička. No, tak to asi zabolelo. Každopádně, jestli Frederik je majitel nějakého pořádného kajmana v suspenzoru, tak si myslím, že by mělo hodně rychle vyhledat veterináře. No, nezvedalo se mu moc dobře. Každopádně, já jsem s jedním takovým zmrdem hrál, který to dělal často, sedí tady vedle mě. Co na to říct? No, já jsem takový Brett Marchand neoblíbený, ale je to platný, že rozhodíš tím soupeře. Já jsem to teda často dělával, když to rozhodčí vůbec neviděl, takže já jsem za to nebyl moc vylučovaný. A no, já jsem se vždycky průběhu své kariéry držel hesla, že hodní nehrají hokej, ti dělají charitu. V NHL normálně hrají milionáři, nebo aspoň si to lidi myslí. Ale je tam mezi nimi jeden hráč, který se může považovat tak trošku za chuďase. Jedná se o Evander Kanea ze San Jose Sharks. Aj, znám tohle hráče. Tak, můžeme vidět na fotce, že se hodně chlubil tím, že peněz má dost. Nicméně v lednu požádal o osobní bankrot, kde se ukázalo, že různým věřitelům dluží přes 17 milionů dolarů. Neví se úplně, kde ty lové všechny nechal, ale údajně minimálně 1,5 milionu je z hazardu. Ne, švestičky, plný koberec švestiček za 1,5 milionu dolarů. No jak říkal Jarda, tak dlouho se chodí se čbánem pro vodu, až všechny lové promráš kasino. A tak Jarda ví, a ty znáš ještě někoho, kdo takhle přišel úplně totálně o všechno? No znám, Roman Čechmánek, golman, který chytal Los Angeles Kings, tak ten dokázal prošustrovat 250 milionů téměř. Že to byly nějaký baráky v Chorvatsku, vlastní pivovar a teď je rád, když najde 4,60, aby si koupil lahváče v Lidlu. Takže tam musí být asi solidně vylízáno v té misce. Romane, ale za Nagano děkujem, i když tobě ne, vole, ty jsi tam byl jenom do počtu. Máme tu konec pořadu. A máme tu konec druhého dílu pořadu. Postavení mimo hru. Jako vždy to bylo super, takže odebírejte, lajkujte, klidně si nás vyfoťte, hoďte nás sousedům do schránky, ty naše rypáky, ale ať o nás všichni ví, že je tady někdo, kdo chce tu hokejovou komunitu trošku rozbouřit. Zdarec! Nazdar. Ty pičo, ale to musí dělat ten zvuk, až a to nejde nechto, já vidím ho za tím hrany, pičo. Tak co já dělám, kdo ho slyšet? To nenám, tak to. Nech toho lidé jedem, vole. A však mi jedem. Nejedem, já když začnem akci a musíš i ten zvuk, vole. Je to trásrce, vole. Co? Já jsem, víš, já super jedem. No, to tam dejme.